Posloucháte podcast Minimalistka, který připravuje redakce časopisu Archizum. Zveme hosty, se kterými hledáme odpovědi na to, jak s minimem vizuálních prostředků dosáhnout maxima. Pojďte s námi do světa architektury, interiérů a nejen tam. Od mikrofonu vás zdraví Kateřina Tobišková. V dnešním podcastu uslyšíte architekty Pavla Nového a Víta Svobodu, zakladatele 0,5 studia. To je známé především díky realizacím domů a bytů. Bavili jsme se o tom, jak pracují s kontextem místa, proč jsou pro ně při navrhování důležité restrikce a jak přistupují ke koncepci výstav. Tak pojďme na to. Tak jo, tak vás tady oba vítám v našem podcastu a začnu úplně klasicky. Otázkou na minimalismus v architektuře. Zajímá mě u toho, jestli pro vás tady to slovní spojení má nějaký význam, nebo třeba, že ho vůbec nemá. A s čím si ho spojujete? Ať už s nějakým principem, tvaroslovím, vizualitou, konkrétní realizací. Je to úplně na vás. Poprosím Pavla, jestli začne. Dobrý den. Tak minimalismus pro mě je to asi nějaký jako spíš trošku starší téma, že ho vnímám víc třeba jako nějaký směr, třeba dejme tomu asi hodně z 90. let, kdy vlastně jako přes nějaký realizace asi Johna Postna nebo teda Anda. Tak to k tomu asi takhle mám. A třeba jako v tom, co děláme my, to vlastně nějak úplně třeba nepovažuji za nějak jako zásadní jako téma, nebo možná za nějaký jako vyhraněný téma. Asi mám podobný názor s tím, že my s tím pojmem neoperujeme, spíš vlastně mě třeba přijde trochu vyprázněný, ale jako pokud tak ho vnímám třeba asi v nějakým jako nějaký čistý prostor, který funguje jenom tím, že je čistý, ale nefunguje už nějakým přidáním, což většinou bývá nějaký galerie třeba, no, anebo to mám spojen spíš třeba s uměním, ale to jsou sochy Donalda Judda, myslím, nebo, ale vlastně jako v architektuře jsem dneska říkal ze srandy, že vlastně jako to třeba, pokud by to člověk definoval, tak pro mě to třeba může být jako návrh panelového domu, co bylo, jo, protože tam vlastně jako nic navíc nebylo, zároveň jako funguje, že se naplnil jako lidma, jo, že je to podle mě něco, co funguje, jako otázka, jestli to má fungovat bez přidání dalších věcí, nebo s bez života vlastně, nebo jako s životem. Přesně tak. Když jsme už narazili na to, že vy s tím pojmem nepracujete u popisu vlastní tvorby, tak mě by hrozně zajímalo, jak vy si svoji tvorbu definujete, protože když jsem se připravovala na ten rozhovor, tak bylo docela problematický najít nějaký text od vás o vás. Takže jsem si říkala, že toho využiju, že nemůžete utéct a zeptám se na to tady naživo. Já myslím, že jako bych řekl, že možná se snažíme nějak jako racionálně přistupovat k tomu navrhování. Asi to je možná tak jako hodně jednoduchý jako výraz, jak bych to třeba popsal. Myslím, že to byste nám doplnil, nebo? Já vlastně jako taky nevím, teďka jsme dávali jako nějaký post vlastně rozdělených domů, nebo co se dokončilo a každý je jiný, protože je ovlivně nějaký kontext, zadání. Vlastně jako nemáme nějaký styl nebo přístup, jako my jsme asi tady dlouho sáhle popisovali skrz ty realizace, ale asi ta racionalizace jako dbaní na estetiku samozřejmě, ale vlastně jako není to nějak jako, je to v souladu se zadáním a s programem a s kontextem místa a s rozpočtem. Ne, možná pak lepší, když to pak vlastně definuje někdo jiný než ten autor, bych řekl. Spíš obecně jenom takhle. Já když jsem procházela ty realizace, tak třeba pro vaše interiéry mi přišlo docela typický, že pracují s konkrétní barevností. Je to vlastně, aspoň pro mě, schválně mi můžete říct, jestli to interpretuju správně, nebo jestli s tím třeba vůbec nesouhlasíte. Pro mě je tam nějaký základ hodně neutrální. Nějaká bílá omítka, bílý dlaždice, světlý dřevo. A to se doplňuje nějakým prvkem, který má konkrétní barevnost. Je to nějaký odstín zeleně, modře, občas červenýho odstínu. A to mi přijde, že tak jako propojuje ty návrhy i ty realizace těch interiérů, co jsem si tak prošla. U těch domů zase mi přijde, že se tam dají najít spojitosti v tom tmavém dřevě, jako v tom obkladovém materiálu. Ale přijde mi taky, že je to vlastně docela fluidní, dejme tomu. A říkám si, jestli
Jste si vědomí toho, že by se ta vaše tvorba nějak proměňovala i v čase, nebo jestli je spíš nějakým způsobem stálá? Přece jenom už spolu fungujete od roku 2011. Myslím si, že určitě se nějak vyvíjíme, že jako nejde být jako neměnej. A myslím, že jako vlastně my asi často pracujeme tak, že jdeme vlastně od nějakých jako základních, hrubých, jako elementárních návrhů, který vlastně nějak jako konkretizujeme a pak třeba jako tam hledáme nějaký akcent, kde se tam může objevit ta nějaká barevnost další. A u těch domů tam si myslím, že často ta černá fasáda vychází spíš třeba z nějakých požadavků klientů, že vlastně jako od našich prvních realizací měla opalovaný dřevo na fasádě a myslím, že to vlastně nějak stahuje nějakou část třeba klientů, který vlastně by chtěli vlastně stejnou technologii použít. Takže tam si myslím, že se to třeba víc opakuje třeba v návaznosti na realizace, který už máme. Asi u těch interiérů to je asi obdobný přístup, že vlastně je několik typů klientů, že některý chtějí neutrální jako prostředí, tak tam je prostě bílá skupina a pak jsou vlastně různý akcenty jako pastelových barev nebo takhle. To vlastně jako většinou jsou, pro nás jsou inspirací jako zadání těch, jako že třeba já nevím, jako já jsem spíš jako, nebo to považuji, jsme takový houby a nastakujeme to, co ty vlastně jako lidi chtějí a vlastně to s tím pracujeme, protože to jsou nějaký limity a věci, které člověka posouvají, vlastně ty zadání. No. U těch domů ta černá třeba často převažuje, třeba mě osobně třeba asi třeba přírodě přijde příjemnější jako to černý dřevo, než to neudržovaný, nalakovaný. A zároveň jako to má nějaký jako estetický hodnoty a za mě to je vlastně jako, no je to i funkční, že to je umrtvený, že se o to nemusí tolik starat. A to český dřevo taky není tak kvalitní, proto třeba mě víc uspokuje třeba černý mrtvý, než neošetřovaný. Neošetřovaný a lakovaný. No, možná ještě k těm domům, já myslím, že my tam taky často hledáme nějaký jako třeba jako hmotový řešení, jako různý vlastně, že to jako je každý z těch domů je vlastně třeba jako jiný a třeba více jako sedí tomu prostředí, do kterého to děláme. No a ta jako pak jde o to, jestli ta tvář toho domu zvenku je třeba v kontrastu s tím interiérem, že jo? Nebo jako dá se říct, že ty, jako ty losovský principy nejsou jako nám neznámý, že jo? Takže třeba i ty menší okna směrem do ulic jsou vlastně takový jako se to spíš otvírá na ty pozemky, často je to taky jako dan investicema, kdy to dovoluje vlastně jako ten kontakt s tím prostředím jako s většiných okem, jenom tam, kde člověk chce, takže jako racionalizujeme zacházením pro sklením třeba v rámci hmot. Co se týče u těch novostaveb, kontextu jejich okolí, tak tam by mě zajímalo, jestli přistupujete k tomu tak, že se snažíte navazovat na to, co je kolem, vymezit se vůči tomu, nebo je to nějaká kombinace přístupů, protože jsem slyšela rozhovor s vámi, kde jste mluvili hodně o nějakých rekonstrukcích, dostavbách a zmiňovali jste, že tam se napojujete na ten kontext, který už tam je, protože upravujete ten dům, který už existuje, nějak na něj navazujete. Ale ty novostavby mi přijde, že jsou jako mnohem odvážnější. Ať už je to dům ve Všenorech, který vlastně je zapuštěný do země, když se díváte z ulice a podobně. Tam máme dvě realizace. To je dům ve Všenorech, ten je vlastně zapuštěný, ale to je vlastně návrh, který teprve vzniká. Ale pak máme ještě dům v Řevnicích, třeba, který jaký zajímavý, ten se teďka dostavil. Ten je zase v zátopové oblasti, tak ten je na takových nohou. To je ovlivněn hladinou, zase jako hladinou století vody. A jako ten kontext se do toho propisuje, no. Myslím, že jako třeba se hodně propisuje třeba nějaký krajinný kontext, jako do toho, jak ty domy vypadají vlastně. Možná bych neřekl, že je úplně třeba místní kontext. Nebo jako často, no, vlastně se říkám možná trochu protiřečím, že často člověk musí řešit třeba v rámci nějakých regulativů ten místní kontext, tak tam ho řešíme. No, nebo někdy třeba u domu v Měchenicích, tak tam je vlastně slepá fasáda jenom s kulatým oknem a
to je zase namířené na jich, takže vlastně prochází tím kulatým oknem jako z denní paprsek, takže to jsou takový jako často ty věci, že jsou taky dané limitama, rozpočtama a pak vlastně s nějakou třeba přidanou hodnotou, kterou tam je pro nás zanášíme, ale zároveň je funkční. Jak konkrétní jsou zadání od klienta, se kterýma za váma přichází ohledně rodinných domů, chat a interiérů? Jak kde? Záleží, no. Je to fakt, je to různorodý, tak jako každý člověk je jiný, tak každý si to dokáže třeba jako jinak vydefinovat. A, ale často si myslím, jako u těch rodinných domů ty lidi nějak jako cítí nějaký demenze, který chtějí. A asi často u rodinných domů do toho pak vstupuje fakt ta místní regulace, kdy třeba člověk jako si musí počítat se sedlovou střechou a nemůže třeba počítat jako s nějakou třeba dejme tomu jako modernističtější vizualitou toho objektu. A teď jsem se trošku ztratil. Já myslím, že je vlastně jako dobře, když ty zadání jsou podrobnější a podrobnější, protože vlastně jako třeba za sebe si jako teďka třeba na něčem dělám a nebylo to tak podrobný a vlastně jsem schopný jako krlit těch variant sám pro sebe jako mnohem víc, jo. To vlastně jako to, že časově to není tak dobrý, jo. Takže jako čím víc těch limitů je, tím je to příjemnější a vlastně člověk to rozhodování má jednodušší. Jo. A pak možná třeba jako co se stává podle mě u rekonstrukcí třeba bytu, je to, že třeba těch požadavků je víc, než třeba jako ten byt jako snese, tak tam se třeba musí buď jako ustupovat třeba od něčeho, nebo se to nějak prostě prolínat nějaký jako funkce, tak aby se to jako podařilo realizovat. Nebo vypíchnout ty priority, kvůli kterým se to vlastně dělá. Někdy se to musí připomínat vlastně, proč se začne něco dělat. My jsme zatím mluvili hlavně o bydlení, ať už interiérech nebo rodinných domech. Ono to totiž tvoří většinu vašeho portfolia. A zajímalo by mě tím pádem, jestli to je něco, kam to tak přirozeně došlo, nebo jestli jsou tady ty obytné realizace něco, kam cíleně směřujete. A jestli ne, tak jak byste to ideálně namíchali? Myslím, že je to jako věc, která vyplynula takhle jako časem, že vlastně jako ty zakázky, které máme a které jsme měli, generují obdobné zakázky, takže tam vlastně podle mě se pohybujeme na nějakém poli, který je docela ustálený a asi bychom se rádi posouvali. Já myslím, že se všichni chceme jako někam hejbat a jako je neustrnout. Nějaká snaha třeba to měřítko vlastně zvětšovat, ale zároveň vlastně není jako důležitý, jo. Vlastně, že pokud záleží vlastně na investorech a dobrým zadání a vlastně teďka samozřejmě se do toho promítla inflace, takže jako finance na realizaci, jo. Ale vlastně jako je dobrý, když se dotáhne věc a ke spokojenosti všech. Ale jako to měřítko taky jako samozřejmě, ale nejde to moc ovlivnit, pokud my se moc neúčastníme soutěží, takže spíš jako děláme vlastně jako soukromý projekty. A nebo vyzvaný soutěže. Nebo vyzvaný soutěže většinou, že jako se z nějakých, nevím, že, no, příliš nesoutěžíme, asi tak bych to řekl. No, si jako jednak máme poměrně do zakázek a jako vlastně ty investice spojené s tou soutěží jsou poměrně velký, pokud to neděláte sami a my máme kolegy, že jo, budeme jmenovat kolegyni Jitku Mácovou, pak je tam Tomáš Vácha a to asi Dominik Vácha teďka pomáhá. Co to časově obnáší, taková soutěž? Myslím si, že pro někoho, kdo aktivně nenavrhuje, to je hodně obecný. Vlastně říct jenom, že soutěže berou docela dost času. Pro mě by hrozně pomohlo říct si, jestli to obnáší jednotky, desítky, stovky hodin, protože přece jenom té vaší produkce je hodně. Jenom co jsem viděla na vašem Facebooku, tak letos se dodělává snad 8 rodinných domů, což za mě je teda jako velmi úctyhodné číslo. Myslím si, že jako soutěž znamená třeba aspoň třeba v našem jako podání třeba vyšší desítky jako hodin
strávený, nebo jako asi možná jako stovky, možná ten, jako, ani nižší stovky. Jako, já jsem třeba k tomu... A vlastně jako nese to pak jako náklad na, když bychom měli dělat jako fatele, jak to prostě nese to náklady na, na lidi a na nějakou produkci, jako celý tý jako akce, no. Já vidím trochu problém v českých soutěžích s tím, že vlastně jako se odevzdává poměrně velké množství práce. Vlastně za mě to je třeba až zbytečný. Je s tím spojen spoustu pracnosti a vlastně na to, že jde u soutěže o nějaké vypichnutí nebo jako nástřel nápadu, ideje, tak vlastně se odevzdávají už hotové studie, skoro to tak vypadá. A vlastně jako zatím je spousta práce, která podle mě jako je nadbytečná, aniže zase když se teda účastníte soutěže, tak s tím musíte počítat, že ostatní to dělají taky, takže všichni odevzdávají vlastně jako hotový perfektní vizualizace, čím je prostě spousta peněz, spousta energie a nevím, jestli to je jako, no vlastně jako to nejde změnit ten trend, myslím, jako to je celosvětový, že jo, vlastně. I úrovně jako všech studentů se při odevzdávkách se zvětšil, jako když porovnám naše, naše výstupy a současný, tak jsem zděšen, nezvládl bych. Když se budeme bavit o konkrétní realizaci třeba Edukačního centra pro Českou filharmonii, která právě byla vysoutěžená, a teď jsme si řekli, že ty soutěžní návrhy už jsou vlastně hodně blízko té realizaci. Bylo tady něco, co se ještě měnilo z toho návrhu do té realizace? Já myslím, že jako v rámci vizuality jako příliš ne, že tam spíš jako šlo o technické řešení, které teda jako vlastně bylo poměrně náročné tady při tomhletom projektu. Akustický? Nebo jako technické řešení, jasný. Jako ta akustika tam byla hodně důležitá a vlastně hlavně kvůli akustice se vlastně dost věcí vlastně řešilo poměrně jako komplikovaně, nebo ne komplikovaně, ale komplexně. komplikovaně není to dobrý, jako dobrý slovo. Prostě se to řešilo. Když jsme několikrát naťukli limity, a to, že vás baví, když nějaký ten limit máte, abyste se od něj odpíchli a mohli tvořit. Co tady bylo třeba dané za limity, kromě té akustiky? Tak tam jako na začátku ta akustika vlastně pro nás nebyl limit. Nebo že ty požadavky akustické spíš vyplynuly v nějaký další fázi. V tomhletom případě si jako byly ty limity hodně samotný ty prostory, které jsou vlastně v přízemí nebo jako v subterénu, protože je otázka, jak vnímat přízemí Rudolfina. Je to prostě přízemí... Přízemí zahnutá chodba, ještě z výklenky. Asi tak. Byly tam jako velký pilíře, který nesou sloupy vlastně z foaje v Dvořákově síně. A vlastně celý ten prostor byl dost takový jako, bych řekl, až nevhodný pro ten účel, tak to bych řekl, že byl jako ten limit, který tam vlastně i pak třeba dal vzniknout těm výrazným zlatým vlastně obloukům, protože ty využívají ty prostory mezi těma pilířema. Zároveň, když se ještě vrátím, my většinou, když začínáme studiema, tak vlastně jako navrhujeme finální výstupy, který jako promýšlíme už té studie dost podrobně i u těch domů, to vlastně jako děláme v součinnosti s těma stavebníma firmama, s realizačníma už té studie, protože pak ty výstupy se neměnějí, což jako vlastně je i náš cíl. Takže vlastně i my víme, že ty studie děláme poměrně podrobně, ale jako zase se jako je fajn držet koncepci, kvůli který to vzniklo. No. Jako, často člověk v Čechách vidí něco, co vlastně nějak vzniklo, ani nevíte proč, nebo se to měnilo vlastně, ani účastně nevěděli proč, nebo vědí, ale vlastně jako dodržení nějakého scénáře a koncepce je důležitý. Když se přesunu ještě k dalšímu typu realizací, což jsou realizace restaurací, kaváren, tam jsou ty limity dané tím provozem? Chcete po tom zadavateli, aby vám napřed definoval provoz a až potom navrhujete, nebo to tvoříte s ním?
No, jsou jako nejdřív ho necháme vlastně jako udělat nějaký první výkop, který vlastně jako ověřujeme, jestli se prostorově hodí pro další zpracování, ale jako neřešíme to v součinnosti s gastroprojektantama, ale jako ověřujeme si vlastně nějaký jako hmotový základní rozvržení, takže jako pokud prostě my mu vytyčíme to, co by bylo dobrý a kam se vejdou se zázemím a oni se tam vejdou bez problémů a všichni jsou v pohodě, tak se pak pokračuje dál. Možná jako k provozu třeba v jedné naší realizaci v Big Smokers, tam je třeba jako poměrně speciální, jako je taková jako víc třeba jídelna, nebo člověk tam stojí jako stát, nebo se jako dostává jídlo na tácku, tak tam ten třeba provoz jako v tomhle směru byl definovaný investorem. Ale usazovali jsme třeba pozice kuchyně, kde budou vlastně dvakrát nějaký kolečko, jako s tím, že vlastně my tomu třeba ani nechceme rozumět pořádně, ale vlastně jako posloucháme specialisty a oni poslouchají nás. V tom dialogu to je vlastně. Takže vlastně jako ty věci jsou úplně funkční, no. Nebo jako často to jsme dělali coffee sort, tak tam jsme i jako třeba přeřešili prostorově z prvotního nějakého zadání, tak vznikl vlastně jiný, ale který vlastně vyhovoval všem a bylo prostorově lepší, architektonicky i pak funkčně. Vzniká takhle v dialogu i architektura výstav, nebo to je něco úplně jináčího? Protože jste dělali výstavy pro Vladimíra 518, i třeba pro Stanislav Libenský Award, což byla výstava skla. Přišli za vámi s tím, že mají hotovou koncepci výstavy a chtějí vlastně v uvozovkách soklíky, na které můžou ty věci umístit, nebo přišli s tím, že mají nějaký nápad, jak by to mohlo fungovat a co by to mohlo sdělit a co byste jim k tomu mohli architektonicky dodat? Myslím, že jako ty výstavy většině, nebo určitě vznikají v součinnosti zase s vystavujícím nebo s kurátorem. A když to řeknu, tak třeba jsme dělali i kmeny, výstavu kmeny v Brně, taky s Vladimírem 518. Je to o tom, že vlastně kurátor nebo vystavující prostě má jako nějakou ideu, seznam předmětů, někdy ani ten nemá, protože se dělá za pochodu, takže člověk dělá obecnější řešení, aby byly univerzálnější a čekali na to, co přijde. Ale vždycky se, jako, se to dělá v součinnosti, no, že vlastně jako, nebo s Eposem 257 jsme dělali Dýmovou horu, a s Tomášem Pospíšilem jako kurátorem a ty věci vznikají v součinnosti. Jako, tam jde o to, že vlastně myslím, že nějak nemáme pevně, že bychom byli ty, kdo jako definují tu hmotu, jako ty sokly, ale někdy děláme funkci kurátora, někdy umělec dělá funkci architekta, vlastně jako, nebo je potřeba to připouštět si a pracovat v součinnosti a prolínat to. No. Nevím, co bych doplnil. Mě třeba hodně zaujala výstava ke knížce Architektura 5889, taky od Vladimíra, která byla vlastně umístěna do prostor kempu, který mně osobně přijdou architektonicky docela problematicky, protože ten sál je poměrně dlouhý, není za to moc hluboký a jednalo se o výstavu, která byla vážně o těch knihách. Mně se strašně líbilo, že tam byla ta projekce a k tomu tam byly fakt rozmístěné ty knihy, plus ten balík fakt těch knih. Vlastně mě do té doby nenapadlo, že se dá udělat výstava fakt postavená takhle hodně na knize. Můžem si říct něco víc o tom, jak tohle vzniklo? No, ona to vlastně, nevím, jestli se to dá nazvat výstavou, ona to byla jako propagace knihy s nějakou prostoru s nějakou audiovizuální jako, projekcí. Ale šlo to spíš jako, my jsme k tomu přistupovali spíš jako nějaký jako něco jako veletrh, jako a trochu ta estetika byla taková 60, 70, záměrně taková vlastně jako trochu syrová, měla nějak odkazovat ty estetice té doby a být lapidární. Tak vlastně tam byl jako velký červený stůl a balík, že to byly asi jako dva nějaký jako dejme tomu elementární jako prvky jako v prostoru, jako umístěný kompozičně. Že vlastně jako, tam, já myslím, že vlastně tam šlo o to, že se vlastně jako někdy se ty výstavy ředějí nějakým věcma, jako že se vezmou ty věci, najdou se něco, aby tam něco bylo. Tak tady vlastně vždycky mám pocit, že největší problém jako v Čechách jako ten strach z té prázdnoty.
Někde jsou výstavy, které vlastně jako kde je potřeba odprezentovat úplně všechno, což je zase podle mě taky jako špatně. A tady vlastně se šlo fakt jenom po nějakých jako knize a jedné atmosféře a projekci. A jako vlastně taky to bylo chvilku na přesvědčování jako všech, že to vlastně stačí, je to v pohodě. Stačilo to. Vnímáte ten strach z prázdnoty, který jste teď pojmenovali i u dalších realizací, když mluvíte s lidmi o jejich domě, bytě? Tak jako někdy, jo, my třeba vlastně jako v tom interiéru často definujeme vlastně jako vestavní prvky, který jako mají jenom být takový sklady na ty osobní předměty a pak je, když se jednalo o malé realizace, tak jsou to malý prostory, tak tam je cenej ten prázdný prostor, že jo? A teď nevím, co jsem měl odpovědět. Ale jinak obavy asi ne. Nebo mám pocit, že jako si to pak lidi můžou dozdobit už sami. Já myslím, že ty lidi v tom pak žijou a ten život se tam nějak přes naší třeba nelibost ukáže. Ale jako je to vlastně na to připravený, že vlastně jako, já myslím, že to je jako fajn, že vlastně to funguje jako vlastně obálka jako na to žití. Já se ještě naposled vrátím k těm limitům a mám k tomu ještě otázku na to, jaká realizace měla nejvíc těch limitů, nebo kde to bylo jako největší výzva? Mně přijde, že jeden z těch aktuálních projektů, který řeším, má teď nic limitů. Což je, limity v KKO. Což je chatka v chatové oblasti v KKO a tam je těch limitů opravdu poměrně hodně. Jak prostorových, tak ze stran takhle regulací. A to myslím, podle mě, jako, že člověk, když už je třeba ani nemá, tak si je zase sám nastavuje, aby se vlastně jako sám omezil v něčem a něco z něj vypadlo, protože vlastně jinak jako se nedá jako v tom vzduchoprázdnu něco udělat. Takže často to jsou finance, prostor. Když už všechno tohle to má podchycené, tak začne řešit nějakou estetiku, že? A furt si to dělá těžší a těžší. No a na čem kromě chatky v HKO aktuálně pracujete? Asi máme standardně jako rozděláno několik interiérů, děláme několik rodinných domů. Pak si, no, tak interiéry, byty, rodinný domy se dodělávají, navrhujou, pak jedno bude připravovat v Pardubicích komunitní centrum. Pracujeme pro návrh kanceláří pro pohřební služby pražský. Zajímavý témata. A pak se taky snažíme mít nějaký volný čas, že s rodinama. To je myslím, taky důležitá součást. Ale já myslím, že my vlastně jako pracujeme efektivně. Jako vždycky se všichni dívají, že toho máme hodně, což jako máme, ale jako my spíš se o těch věcech bavíme, nebo člověk na nich přemýšlí a tím, že jich je hodně, tak jako vlastně se snaží nedělat zbytečný kroky. Takže pak ty věci jako jdou mnohem rychlejš a racionálnější. Máte to v ateliéru tak, že máte projekty rozdělené mezi jednotlivé osoby? A radíte se jenom o nějakých jako drobnostech navzájem? Nebo spolupracujete na všem? Spíš ta první varianta. Možná o nějakých složitějších, větších věcí pak spolupracujeme třeba jako větším týmu, ale u takhle těch standardních projektů vlastně je jedna osoba, která vlastně ten projekt řídí, ale pro diskuze pak probíhají jako nad tím projektem. A bo já ještě občas taky dělám s někým vlastně jako, že mi to vyhovuje ten vlastně jako názor někoho dalšího, že vlastně jako to přichází nějaký novější věci. Ty schémata se taky impulzy prostě. No. Tak je asi potřeba i řešit tu sebereflexi, no, což jako se člověk snaží, otázka, jestli úspěšně nebo ne. No. A měli jste to takhle rozdělené vždycky? Nebo jste ze začátku pracovali opravdu v tom úzkém tandemu? Ze začátku byl tandem. Prvních pár let. No, tak jako ty větší věci děláme v tandemu doteď, když se něco řeší většího, nebo se tak jako na to probíhají kritické diskuzní
kroužky. A ale jako vlastně tím, že to ovlivňují ještě investoři, tak vlastně jako v těch, jako to, když člověk potřebuje, tak se vlastně vždycky najde partnera pro diskuzi kritickou. Tak jo, děkuji moc krát, že jste přišli a za moc příjemný rozhovor. My děkujeme. Děkujeme za pozvání. Naschledanou nebo naslyšenou. Naslyšenou. Podcast Minimalistka nahráváme ve studiu Idealab na Pražském Břevnově. Objevujte současnou architekturu na webu archizum.cz a sledujte nás na Instagramu. Přihlaste se k odběru newsletteru, který vám přinese zprávy ze světa architektury přímo do vašeho e-mailu. A pokud máte něco na srdci, napište nám na redakce@archizum.cz. Děkujeme za vaši přízeň a těšíme se u dalšího dílu.